Takže úplně na úvod, a věc, která se mi líbí na Cezeniku a proč v té firmě rád pracuji, že my, když začínáme nějaký projekt, tak nikdy nepřemýšlíme o penězích, o tom, jakoby, co z toho bude materiálního, ale vždycky přemýšlíme o hodnotě nějakého projektu. Pustíme se do věcí, o kterých si myslíme, že mají hodnotu. A co je ještě jako lepší na té práci, je, že je to vždycky hodnota pro někoho jiného. Tím se typicky u nás měří smysl projektu. Pokud vytváříme hodnotu pro někoho jiného a ta hodnota je nějak měřitelná, tak do ní jdeme. Takže jsem si na úvod pomohl výrokem tohoto slavného pána, který si myslím nesmazatelně zapsal do historie nejen strašně krátkou rovnicí, kterou si zapamatuje každý školák, ale i tím, že má úžasný účes. Takže proč my jsme se pustili do turistu? Když jsem si připravoval tu prezentaci, tak jsem schválně nahlédnul do projektového dokumentu tohohle projektu z roku 2012, když jsme to předkládali kolegiu a říkal jsem si, to bude hrozně zábavné čtení, ono bude všechno jinak. A strašně šokovalo, že ten dokument je docela aktuální. V podstatě je tam napsáno všechno, na čem pořád pracujeme. To znamená, chtěli jsme udělat lepší firmware pro routery, chtěli jsme udělat kvalitní podporu IPv6, DNSSECu. Chtěli jsme se zaměřit na bezpečnost těch zařízení, teď řekněme bezpečnost těch zařízení. Chtěli jsme provádět bezpečnostní analýzy a vybudovat způsob, jak si lidé mohou stahovat nějaká data pro svůj adaptivní firewall a zároveň samozřejmě ochránit ty uživatele za těmi turisty, za těmi routery. Takže to byla ta bezpečnost. Chtěli jsme udělat nějaký inovativní hardware, a už tehdy jsme mluvili o otevřené licenci, tehdy jsme zvolili CERN a to nám, myslím, vydrželo dodnes. Chtěli jsme dělat nějaké síťové analýzy, a to možná není tak moc vidět, ale ty síťové analýzy děláme. Například nám to pomohlo analyzovat, jestli členové Fénixu dodržují taková ta pravidla o podpoře BCP38. Ondra Celetka o tom, myslím, mluvil včera. Takže i tohle to funguje. Úplně klíčová věc, která s tou bezpečností souvisí, jsou automatické updaty. Jestli máte turist nebo jste o něm slyšeli, víte, že se neustále updateuje, což není jednoduchá věc, tam je spousta míst, kde se to může rozbít, ale tak nějak myslím, že ten projekt postupuje. Chtěli jsme hardware, který bude rozšiřitelný, aby se k němu dala připojovat čidla. My jsme něco začali tenkrát s těmi pány, co dnes budou v jiném tričku, už před lety, tehdy to byly gadgets, myslím si, že dneska oni nám řeknou, co dalšího se dá na ten hardware napasovat, takže i to bude asi důkazem toho, jak ten hardware je rozšiřitelný. A s tím souvisela i nějaká spolupráce s dalšími firmami. Myslím, že za tu dobu jsme jich navázali docela dost. A zároveň jsme tam chtěli udělat jakési tržiště, něco jako v uvozovkách App Store, u Apple, prostě něco, kde si budete jednoduše moc nahrávat nějaké aplikace třetích stran. To ještě není úplně hotové, ale vlastně v Omni, kde jsou možnosti nějakých těch kontejnerů, vlastně těch virtuálních mašin, tak se k tomu hodně blížíme. Takže tolik k tomu úvodu. Proč jsme se pustili po turistu do Omnie? Už jsem to několikrát vysvětloval, ale ještě to zhrnu jednou. Ten projekt vzbudil hodně pozornosti, samozřejmě v Čechách i v zahraničí. Asi nás víc motivovalo to zahraničí, kde lidé chtěli, dejte nám ten router, prodejte nám ho, a my jsme říkali, ale my si ho tady děláme pro sebe, my ho nedáváme. A oni už jako vytahovali ty kreditky a my jsme říkali, si zase schovejte. A tak jsme prostě měli pocit, že ta myšlenka toho výkonného otevřeného hardwareu jako rezonovala hodně. Stejně tak ta rozšiřitelnost, ať už softwarová nebo hardwareová. Routerů je na trhu celá řada, ale na žádný si nenainstalujete, co chcete, tak říkám. Samozřejmě bezpečnost, automatické updaty, to je vidět, že funguje. A trochu nám i pomohly celkem velké průšvihy zaměnutých výrobců. A já nebudu jmenovat, ale víte, že po internetu se válí miliony hacknutých routerů a každý den se objeví nějaká nová zábavná skutečnost. Takže tady je vidět, že jsme šli správným směrem, že jsme tušili, jak se to bude vyvíjet už před těmi 4 lety a to, co čteme v novinách právě v té bezpečnostní oblasti, tak nám to jenom dává za pravdu. Samozřejmě objevili se i kritici, ale ono prostě nejde udělat projekt, aby někdo něco neřekl. Myslím, že už, když jsem tady měl tu úvodní prezentaci, tak jsem četl nějaké zábavné komentáře, které mě skutečně rozesmály, ale trochu vnitřně rozplakaly. Takže kritici určitě byli, ale myslím si, že obecně se ten projekt vyvíjí velmi dobře, což jsme si konečně otestovali tím, že jsme řekli dobře. Udělejme to tak, že se zeptejme lidi, jestli to chtějí. Když to budou chtít, tak to dává smysl, pak to má hodnotu. Takže jsme udělali crowdfundingovou kampaň.
Mohli jsme si vybrat z více možností, nebo vybírali jsme z více možností, ale v finále se nám zdálo nejrozumnější zvolit Indiegogo. Hlavní argument byl, že je to velká platforma a umožňuje jednoduše dělat kampaně z České republiky. Třeba konkurenční Kickstarter, který je možná ještě větší a renomovanější, nic takového neumožňuje a říkali jsme si, že aby správce národní domény si někde zakládal dceřiné společnosti a něco tam šachoval v zahraničí, že to nedává smysl. My jsme si na úvod zvolili celkem nízký cíl vybrat 100 000 dolarů a to úplně upřímně musím říct, že bylo od nás takové trošku zvláštní. My jsme dlouho kalkulovali, kolik potřebujeme peněz a padaly sumy v řádech vyšších, třeba 500 000, 300 000 dolarů a potom jsme z opatrnosti zvolili číslo nižší, což se mimochodem pak ukázalo jako úžasná věc, protože ten cíl jsme pokořili hrozně rychle a tím, jak se nám to povedlo, tak se zase psalo o tom, že ten cíl byl rychle pokořen. Vlastně ta medializace vzrostla, takže my nejsme nějací, obzvláště ti lidé, co vyloženě tvořili ten projekt, tak my nejsme takový typický PR-oví lidé, ale tohle se nám povedlo tak mimochodem úplně perfektně. Takže kampaň měla super pokrytí. A v průběhu kampaně jsme udělali spoustu rozhodnutí a já to říkám upřímně, byla to moje první kampaň. Trošku si myslím, že možná i poslední, ale každopádně děláte spoustu rozhodnutí v poměrně krátkém čase. Ta kampaň letí, vyvíjí se jinak, než jste předpokládali, ať už dobře nebo špatně, a vy musíte dělat spoustu rozhodnutí a musíte prostě za ně vzít odpovědnost. Takže já vám ukážu některá, která jsme udělali, která považuji za nepříliš šťastná. Soustředím se spíš na ta méně šťastná, než na ta šťastná, protože z těch se poučíte víc. A pan Henry Ford by mi snad dal za pravdu. Takže cíl jsme překonali asi za 21 hodin od spuštění, super, a zase se o tom psalo víc. Kampaň tím, jak byla vlastně ukončená, my jsme řekli, budeme vyrábět, tak bylo potřeba najít něco, proč by ti lidé ještě měli dál dávat peníze. Takže jsme vymýšleli takzvané stretch goaly, já se omlouvám, já nemám nějaké rozumné slovo, řekněme nějaká vylepšení toho projektu. A těch jsme udělali celou řadu. Nakonec jsme po těch dvou měsících vybrali 857 tisíc dolarů, prodali jsme nějakých 3700 routerů a nějakých 2200 upgradeů, což jsou různé ty desky pro hackery, řekněme, casey pro hackery, já nevím, co všechno, je to celá řada. Potom jsme překlopili tu kampaň do fáze in-demand, trošku jsme zdražili, jak jsme deklarovali, a ještě se vybralo nějaké, nezrovna malé množství peněz, a k dnešnímu dní je tam něco přes 1,1 milionu dolarů. Prodali jsme víc než 4 000 routerů, takže si myslím, že to ukazuje, že nějaký zájem o to je. Tady je vidět, jak ta kampaň postupovala. Na začátku to šlo nahoru, pak to mělo sice rozumnou rychlost, ale tak jako menší, a pak na konci se to úplně ulítlo. Ve chvíli, kdy se to překloplo in demand, tak už to přece jenom má takový stabilní růst. Ne příliš rychlý, ale pořád to roste. Takhle to vypadá relativně. To znamená, ta kampaň má typicky tvar takové vany. My jsme teda očekávali, že ten levý okraj té vany bude vyšší než ten pravý. To, co se stalo úplně na konci, nás šokovalo, protože za jeden den se tam vybralo přes 100 000 dolarů, ještě vlastně, myslím, že 120 nebo kolik to bylo, ještě víc než vlastně ten první den. Takže to nás hodně překvapilo a zase od té doby už to přijůstá tak nějak normálně. Rozdělení podle zemí. A nejvíc přispěli Češi, takže až někdo zase bude točit z novinách, že Češi jsou chudí a nemají peníze, jak si vzpomeňte na to, že kupují docela drahé routy v klidu. Češi přispěli nějakými 300, něco přes 300 tisíc dolarů, že je to víc než čtvrtina vlastně té částky, takže super. A až za náma byly ty chudší země, jako třeba Spojené státy, Německo, a pak dlouho nic. A pak vlastně byly ostatní země. Vy nevidíte dobře ty popisky, ten slouveček úplně napravo, to je ostatní, jo? Takže to není země, to jsou všechny další. Takže vlastně Česká republika, USA, Německo, pak relativně dlouho nic. Jediné, co stojí asi za zmínku, je ještě Švýcarsko. Švýcaři mají hodně zvláštní mentalitu. My jsme si i měřili, kolik přístupů z dané země vygeneruje nějaký příjem. A nejlepší byli Švýcaři. V podstatě Švýcar, když na ten web už přišel, tak už to koupil. A ještě si koupil všechny upgrade a se odešel. Takže mají... Švýcaři jsou skvělí. Jak to vypadalo z hlediska objednávek? Prodali jsme tady nějakých... A teď nevím, jak moc to můžete vidět na té velké obrazovce. Já tady s ním mám problémy. Nějakých 3700 routerů, dalších 220 bez Wi-Fi. A ještě 75 boardů. Takže, jak jsem říkal, něco přes 4000 všeho.
Bylo tam hodně nějakých dalších upgradeů, přes nějakých 3200, to jsou ty různé paměti, casey a takové. NAS caseů bylo nějakých 370, my jsme dodali hrozně pozdě, až v té in-demand fázi, a přesto se prodalo docela dost, takže i to byl docela rozumný úspěch. No, a co se tady dělo v té kampani? Albert Einstein mi to uvozuje moc krásně. Jak jsem říkal, dělali jsme to poprvé. Kdybych to dělal dneska znova, udělám to úplně jinak. Ale možná, že by tím, že by to nemělo tu autenticitu a že by to třeba už tak nefungovalo, myslím si, že kolegové z týmu se mnou budou souhlasit. Především, vy když děláte tu kampaň, tak tam máte nějaké jako produkty, pokud neděláte nějakou charitu, kde žádný produkt není a výsledkem je nějaká akce, tak je to vlastně nějaký e-shop, prodáváte dopředu a potřebujete motivovat ty lidi k tomu, aby nakupovali. A jak je můžete motivovat? Tak buď uděláte nějaké množstevní omezení, že je tam malé množství kusů za nějakou třeba zvýhodněnou cenu nebo něco takového, a nebo to časově omezíte, nebo uděláte nějaké speciální akce. Ano, to zní hrozně jako jednoduše, ale my jsme si tehdy řekli, no vlastně, jak tam je co, přihodíme nějakou samolepku, tričko, a to přece není žádný problém. No je, no. Potom jsme vlastně, ty produkty jsme měli desku, router s Wi-Fi, bez Wi-Fi, nakonec jsme vlastně přidali i možnost volit paměť. Ta paměť je docela drahá, ale bohužel je to způsobem technologie, které jsme zvolili. My jsme tam zvolili prostě připojení té paměti takové, že vyžaduje specifické typy čipů a ty v těch větších kapacitách jsou hodně drahé. Ta jejich cena roste nelineárně, takže proto ten upgrade je drahý, bohužel. Pak jsme si říkali, že aby jsme ukázali tu univerzálnost, takže přihodíme LTE, to je výborný nápad. LTE rozhodně není ve všech částech světa jednotný, takže to jsou hned tři varianty. A vymysleli jsme, že si k tomu dá dát nějaký case, super. A nakonec jsme ještě přidali možnost montovat to na stěnu. No a pak takové fakt věci, které když si dneska znova čtu, tak si říkám, pro boha, kdo to vymyslel. Smutné je, že v tom procesu jsem byl taky. Dali jsme tam plakát, tričko, nálepky, fotku týmu, fakt super nápady. No a kampaň rostla, takže my jsme měli rychle 100 tisíc a teď rychle panika, jaký uděláme další rozšíření. My jsme to neměli moc vymyšlené v tu chvíli. Tak nejlepší nápad, nejrychlejší, uděláme barvy. To byla jaká hloupost, no. Takže jsme vymysleli, že budou barvy, slíbili jsme. Co je psáno, to je dáno. Až vám pak ukážu, co to dělá v naší logistice, tak pochopíte, proč je to opravdu špatný nápad. Pak jsme pokračovali s dalšími věcmi, vývoj mobilní aplikace, nějaké rozšíření ve stylu Raspi, že my tam máme nějaký rozšířující konektor, tak aby se dal ovládat stejně. Monitorování a rodičovská kontrola. Prodloužili jsme záruku. Tohle neříkám, že je málo práce, možná vlastně víc, ale přece dá se to dělat v průběhu času, tím, že máme ty updaty, tak můžeme postupně to vylepšovat. Vlastně mě to děsí míň. A pak přišel perk ze všech nejlepších, že jsme řekli, že to nebude v plastu, ale v kovu. A to bylo super, protože to rozvířilo takovou diskuzi, že se zase o tom trochu psalo. Možno podotknout, že ne úplně všichni ze začátku byli nadšení a museli jsme kolem toho hodně komunikovat, proč to děláme, vysvětlovat. A myslím si, že nakonec se s tím lidi smířili. Pro nás to řešilo hodně věcí. Jednak jsme se nedostali do nějakého časového presu s výrobou plastu. Nemuseli jsme příliš dimenzovat. Ono výroba prostě těch forem něco stojí a pokud nevyrobíte nějaké množství, jak se to moc nevyplatí. Nejste tak flexibilní, barvičky jsou složitější a asi jsou úplně nejdůležitější. V tom kovu se to mnohem lépe chladí, takže jsme si i ušetřili spoustu starostí s nějakou životností toho produktu a podobně. Takže pro nás to mělo obrovskou krásu a mám pocit, že to byl dobrý nápad, že se to vyplatí v tom produktu. Tak jsme pokračovali. Nějaká jednoduchá konfigurace VPNky, měření propustnosti vašeho pásma, konfigurace, která se dá zálohovat vlastně k nám na server, aby prostě když se vám to rozbije, jak si koupíte nový, jenom si stáhnete tu konfiguraci, edukativní videa a úplně na sám závěr, vlastně už po konci té kampaně se nám ještě povedlo vyjednat nějaké výrazně lepší podmínky s flash pamětí, takže jsme mohli nabídnout dvojnásobnou flashku, což je vůbec nejlepší, přestože nemáte vůbec žádnou práci, to je super, kolik jsme měli udělat víc. Víc už jsme naštěstí nestihli. Tak teď proč to říkám s takovým despektem?
Já jsem tady udělal jednoduchý výpočet variant. Podotýkám, že ve skutečnosti jich mnohem víc. Ale máme router, ten má 3 barvy. To je ta super nápad, 3 barvy. A já vím, kdo to vymyslel. A pak máte variantu z Wi-Fi, no Wi-Fi. Dobrý. A pak máte dvě paměťové verze. Takže to už jenom v té primární výrobě máte 12 variant, když vám to poskládají. Tohle se vezme, dá se to do menší krabičky a to vám dá ten výrobce. No a potom k tomu musíte přibalit různé věci. První věc, kterou k tomu musíte přibalit, je napájení. A super je, že elektriku standardizovaly státy. Vždycky, když něco standardizují státy, tak to vypadá zvláštně. Ještě, že nedělali internet, protože to by se měli na hranicích překladače z čínského internetu do ruského, potom do evropského. To naštěstí nenastalo, ale u elektriky to státy stihly, takže máme asi 10 různých variant zásuvek. Moje oblíbená stránka je zásuvky.hv.cz, vždycky se na to s oblibou dívám, jak to výborně vymysleli. My jsme si vybrali 4 nejběžnější zásuvky, abychom aspoň nějak pokryli ten svět, ale pravda je, že všechno jsme nedokázali. V Jižní Africe jsou speciální zásuvky, které jsou jenom v Jižní Africe. Objednalo si z Jižní Afriky asi 6 lidí, tak tímto bych kamarádům chtěl říct, že se fakt omlouváme, ale že prostě jejich zásuvky nebudou. Ale máme hodně amerických, australských a podobných, takže opravdu super. Takže máme 12 typů, k tomu máme 4 možnosti napájení, tak to už jsme na 48 variantách téhož výrobku. No a potom ty chytré nápady, které jsme měli. Nálepky, bez nálepky, s fotkou, bez fotky, přihodit wall mount, nepřihodit a LTE, 3 varianty pro jistotu. Dobrý, tak to vynásobíme, 48, 2, 2, 2, 3, 2 ještě, máme nějaký přes 1000 variant. No a teď přijde to nejlepší tričko, přece ten žádný problém přihodit. Ale zatímco státy standardizovaly poměrně blbě, tak musím říct, že příroda standardizuje ještě hůř teda. Jako. Takže to hrozně překvapuje, ale spoustu lidí, kteří mají jinou velikost trička než já. A nakonec já i v průběhu času to měním. A takže aby jsme pokryli nějaké rozumné spektrum, tak jsme udělali 10 variant triček. Pánská, dámská, u pánských 6 variant, u dám je míň, tak jsme doufali, že budou stačit 4 varianty. Takže to máme dalších 10 variant, no a jedno přece, jestli uděláte jednu nebo dvě barvy trička, že jo. Takže krát 2. No, takže tímhle jednoduchým výpočtem ukazuju, že existuje nejméně 23 000 variant výrobků. Prodali se jich 4 000 a podotýkám, že jsem rozhodně neřekl všechno. Trička jsou totiž ještě 2 druhy, a ještě tam máme bordy samotné a tedy, takže až budeme dělat tu kampaň příště, tohle už tam nebude. No. Takže Benjamin Franklin měl k tomu takovou poznámku, že to není selhání, my jsme jenom prostě chtěli ukázat mnoho způsobů, jak to jde udělat špatně, zhruba přes 20 000, teda abyste věděli, příště už to neuděláme. No a teď se pojďme podívat na tu výrobu. Tohle není výrok někoho slavného, ale je to známý Murphyův zákon a myslím si, že je naprosto platný. Malá rekapitulace toho, co se nám stalo. My jsme měli celkem dobrý plán, poměrně podrobný, navíc jsme si byli hodně jistí, protože už to nebyl náš první hardware. A měli jsme velké zkušenosti z Turisu 1.0.1.1 a už jsme měli hotový prototyp desky, takže jsme si říkali, už nás málo co může překvapit. Samozřejmě trošku jsme si to zkomplikovali těmi různými stretch goaly. Samozřejmě i to, že se vyrábí 8000 kusů, je trošku jiná zase věc, než že se jich vyrábí 1000 a je na to větší časové okno. Zatímco v Turisu bylo v podstatě vlastností, že se vyrábilo relativně pomalu a pomalu se to distribuovalo, protože jsme na to měli čas a chtěli jsme to udělat dobře a podobně, tak v té kampani to každý chce co nejrychleji. Jo. Takže zapomínáte na takové věci, že prostě 8000 kusů se nevyrobí v jeden den, vůbec ničeho mimochodem. A tedy, takže to jsou také drobnosti, které pak musíte v tom plánu korigovat. Ale to by ještě šlo. A začali jsme dělat prototypy. Tak nejdřív jsme zvolili výrobce desek v České republice. Objednali jsme 60 kusů, protože jsme chtěli mít hodně kusů na ladění těch věcí, aby prostě developři mohli pokračovat v ladění toho softwaru. Přišli nám nejdřív 44, což není úplně běžné, když objednáte 60, ale my jsme si za tu dobu zvykli mimochodem. A pak 16 nějak hodně pozdě.
To by ještě nebylo tak hrozné, akorát, že tam nebyly dodrženy nějaké výrobní postupy, nezaplnily se tam nějaké prokovy tak, jak se mají. A to vedlo k tomu, že když se na to položili takový ty broučci, tak se tam nepoložili dobře a jako moc to nefungovalo. Takže z 60 objednaných jich fungovalo 27 a některé jenom chvíli. Prostě to, je to tak špatně uděláno, že prostě postupně ty dosky odcházejí. Což je perfektní, protože my jsme samozřejmě se bavili s partnery, kteří chtějí dělat nějaké další řešení, slíbili jsme jim, my vám dáme v nějakém čase prototypy. V rámci kampaně si mohli lidé koupit prototypy, 3 z nich si je koupili, dali za to neuvěřitelné peníze, takže bylo skutečně hloupé jim to nedodat. Takže vy máte 27 částečně funkčních prototypů, postupně vám upadávají pod rukou, takže si nejste jistí, kam který můžete dát. Pokud upadne nám, tak aspoň víme s tím, co dělat, ale když to dáte partnerovi, on na tom něco ladí a najednou zjistí, že mu to přestane fungovat, tak to je prostě těžké. Výrobce vám dá náhradu, což je mimochodem taky docela sranda, protože ta deska je jenom malá součástka, relativně vlastně levná v celé té hře, ale když vy osadíte a zjistíte, že to celé na nic, tak samozřejmě požadujete náhradu v ceně toho osazení, což už je docela balík. Ale dohodli jsme se, výrobce se k tomu postavil čelem, máme nějakou dohodu o náhradě, ale ten ztracený čas už vám samozřejmě nikdo nezaplatí a vypadá to, že jako z té matéři nemáte to pod kontrolou. Dobrá, tak druhá série. Výrobce ve Velké Británii, mimochodem prověřený, tak jsme objednali 10 kusů, protože jsme říkali, teď už to je hodně poladěné. Tak super, dodali nám jich 6, tak jsem říkal, to už je jaký standard v tomhletom odvětví. A dodali nám je tentokrát zase pozdě, že se jim rozbily stroje. Se může stát. Ale zjistili jsme, že ty dodané desky měly tak špatnou povrchovou úpravu, že by vlastně nemělo smysl je osazovat. Takže ty jsme rovnou vyhodili a dohodli jsme se o náhradě. Zase je to super, jako nestalo nás to nic, ale každá ta série znamená 4-5 týdnů práce. Tak jo. Pak se něco i dokonce povedlo snad a přišla finální série. Na tu jsme se těšili. Ta přišla minulý nebo předminulý týden. Minulý týden. A vzali jsme výrobce z Číny, kde bychom chtěli dělat tu finální sérii. Je to skutečně renomovaný výrobce, který už jsme něco dělali a povedlo se to. Takže jsme si hodně věřili. A všechno už bylo odladěné, otestované, takže jsme v tom nečekali žádný problém. A říkali jsme si, teď už to jenom vyzkoušíme, jak to bude vypadat, dáme to i do osazovací firmy, aby přesně na tom, jak bude finální výroba, to osadila, uděláme finální testy a nemůže se vůbec nic stát. Objednali jsme 30 kusů a šok, došli před termínem. Všechny. To je super. No, ale Murphy byl optimista. On nevěděl, co všechno se může stát. Já bych to chtěl ukázat tady na tomhle obrázku. Já tomu moc nerozumím, přiznám se, já jsem softwarář, ale když jsou tam takhle nakreslená ta čísla, jak to pochopíte. K tomu, abyste vedli vysokofrekvenční signál, tak potřebujete nějakou správnou impedanci. K tomu, to se dělá tak, že se volí nějaká správná šířka nějakých těch drátků, co se vyleptají na těch deskách. No a my jsme předepsali něco, ale ta firma vyrobila něco jiného. Což nezjistíte hned, protože ono to jenom znamená, že jsou nějaké přeslechy, takže ono se to chová jenom nevyspytatelně. Tady je to konkrétně u van signálu. Takže máme 30 krásných osazených routerů, u kterých nefunguje van. No a co teďkon s tím? Tím se dostáváme k termínům. Ten moudrý Aziat řekl jako neuvěřitelnou větu. Je jedno, jak pomalu jdeš, hlavně když nezastavuješ. Což teda my rozhodně neděláme. Co to teda znamená? Výroba měla začít tento týden. Tento týden jsme měli poslat do Asie objednávku na 8000 kusů desek, které už jsou přece perfektně vyladěné a není tam co pokazit. A následně to mělo přijít sem, mělo začít osazování, paralelně k tomu výroba krabiček a pak měl začít ten logistický cirkus, na který se ještě pořád netěším. Na druhou stranu, co teď s tím? My prostě si netroufneme a vyrobit 8000 kusů, když nemáme jistotu, že ty desky budou v pořádku. Takže musíme udělat další ladící kolečko a jak jsem říkal, prototypová série 4-5, někdy i 6 týdnů práce a nedá se to moc zkrátit. Prostě, když zadáte desku, oni mají svoje termíny, kdy jsou schopni zařadit do výroby, pak ji pošlou k osazovači, ten má zase svoje termíny, kde je schopen to osadit.
pak to cestuje k vám, pak to musíte otestovat. To testování prostě trvá taky několik dní. Takže pořád se ještě opakuju, miluji hardware. Co s tím uděláme? Budeme prostě komunikovat stejně otevřeně jako dodnes a vidíte, že jsem vám řekl informace, které jsme původně moc nechtěli ventilovat, ale spíš, abyste viděli, jaká krása je, když děláte nějaký inovativní hardware. A samozřejmě budeme se snažit ty termíny hodně zkrátit. To je asi tak všechno, co teď pro to můžeme udělat. Ale lepší je dělat něco zvláštní, než se unudit, nemyslíte? Děkuji za pozornost. Tak jestli máte nějaké dotazy, nebo jestli chcete házet rajčata nebo nějaké jiné předměty, tak to ještě chvíli postojím. Tury si házet. Tak nic nepřiletělo. Tamhle. A přeci jen. Moment, ještě ne. Vemte si mikrofon. Dobrý den, Koup. Chtěl jsem se zeptat, smrt? Smrt. No. Já miluju hardware. Se smrtí, myslím, že jsme ten příběh říkali. My jsme dělali ADSL modul, který byl ADSL Bridge. Koupili jsme si nějaké čipy nějakého nepříliš známého tentokrát asijského výrobce. Udělali jsme ten modulek, udělali jsme jich asi 20 prototypů. Mimochodem desky tenkrát zvládly v pořádku. A když jsme to testovali, jak jsme zjistili, že prostě to nemá třeba tu propustnost jako takové ty běžné věci, které jsou u nás na trhu, co dodává třeba O2 nebo tak. A, takže než vyrábět něco, co nebude mít tu správnou funkčnost, tak jsme si řekli, nepůjdeme do toho. Ono se to nechovalo úplně deterministicky. My, když jsme byli v laboratoři O2, tak nám to dávalo nějaká čísla, kde jsme byli horší. Potom třeba v reálu se ukázalo, že na některých linkách to mělo jako stejný výkon jako ty routříky, ale právě to, jak to bylo nedeterministické, tak nás vedlo k tomu, jsme řekli, to nemá cenu. Budeme se snažit sehnat čipy od někoho, kdo právě třeba dodává těmhle routříkům, a tam jsme narazili na obchodní politiku těchto firm. Tam prostě, když neobjednáte 100 000 čipů, tak se s váma nebaví. Jako vůbec. Já ani neodpoví na e-mail. No, takže to se nám nepodařilo zatím, byť pokračujeme. Úplně to není ještě uzavřené a když by se to povedlo, tak si myslím, že se to dá relativně rychle vyrobit, ale mezičase se objevil nějaký asijský výrobce, který dělá SFP modul s VDSL vlastně interfejsem. Takže pokud vím, tak ho máme objednaný, koukám tamhle na BEDu, ani teď jsem se už dlouho nezeptal, jak jsme na tom, tak neříká nic, ale stále kývá, asi miluje hardware. intenzivně kývá. Takže až dojdou, tak je otestujeme pečlivě a dáme vám zprávu. Myslím, že by to bylo jako celkem rozumné řešení, aspoň pro Omnia. Samozřejmě pro starý turist je to problém. Tam není SFP kléc. Tam ještě vidím dotaz. Hans Ginzel, ADSL. O tom jsem teď mluvil, to je ten VDSL, ADSL modul, to je smrt právě. Takže to platí to, co jsem říkal. A tak se mluvám. Ale máte hezký tričko, mimochodem. Tak, ještě nějaký dotaz? Tak jo, moc krát děkuju. Taky díky.